Hnojiva pro akvarijní rostliny jsou první výrobky, které firma Profiplant začala vyrábět. Jsou výsledkem mnohaletého výzkumu a osobní zkušeností. Již na počátku 80. let v době, kdy hnojiva pro akvarijní rostliny nebyla prakticky dostupná, nebo jejich kvalita byla nepříznivá, se tehdy v rámci vlastních projektů současní členové Profiplants rozhodli vyrábět vlastní akvarijní hnojiva. Správné hnojení akvária je jeden z pilířů pro zdravé a krásné rostliny. Rodina Complete čítá celkem 7 členů. Jsou to kompletní silně koncentrovaná, vícenásobně stabilizovaná hnojiva. Akvarista se vybere ten vhodný podle vstupní vody, náročnosti pěstovaných rostlin, zde akvárium zaběhnuté nebo je nově založené. Základní Complete je hnojivo se železem, bez dusičnanů a obsahuje pouze malé množství fosfátu. Complete Plus je se železem, dusičnany, fosfáty a draslíkem, je pro akvária bez ryb nebo s bujnou rostlinnou vegetací. Complete Free je bez nitrátů a fosfátů. Complete Ultimate je určen pro zaběhnutá akvária, pro začátečníky i profesionální akvaristy. Complete Ultimate Free je bezfosfátové, určené pro nová a nezaběhnutá akvária. Complete Advance je bez dusičnanů, s přírodními fitohormony, které výrazně zlepšují růst rostlin. Complete Advance Free je bez dusičnanů a fosfátů, rovněž s přírodními fitohormony. Liquid Carbon, neboli tekutý uhlík. Ačkoliv se nejedná přímo o hnojivo, je určen v boji proti řasám. Rostliny jako jeden ze základních důležitých stavebních kamenů potřebují uhlík. Ten je z vodovodní vody odstraňován, proto je nutné ho pro dobrou kondici rostlin do akvária dodávat. Účinně působí téměř na všechny druhy řas, včetně štětičkové řasy. FE+, koncentrované železité hnojivo v chelátové formě. Je určeno pro vody kyselé i zásadité. Pokud chybí v akvarijní vodě železo, tak rostliny strádají, protože plní mnoho důležitých funkcí v absolutním procesu látkové výměny rostlin a je nezbytné pro produkci chlorofilu. Rostliny obecně vážou železo špatně, mohou jej vázat pouze v chelátové formě. V běžné vodě ho bývá většinou dostatek, ale ne ve vhodné formě. N+, je dusíkové hnojivo. Dusičnany, neboli NO3, je jeden z nejdůležitějších prvků v akváriu. Nepleťme si NO3 a NO2. NO2 jsou jedovaté dusitany, všem obyvatelům akvária škodlivé a jsou přítomy ve všech nezaběhnutých akváriích. NO3 jsou dusičnany. Ty rostliny ke svému růstu naprosto nezbytně potřebují a pokud ve vodě nejsou, je akvárium odsouzeno k zániku. K+, CA+, P+, MG+, neboli draslíková, vápníková, fosforečná a hořčíková koncentrovaná hnojiva. Pro silně osvětlená nebo zarostlá akvária a vody chudé na tyto prvky. V běžných vodách jich často není pro potřeby akvárií dostatek. A pokud máme akvárium silně zarostlé nebo máme silné osvětlení, rostliny rostou intenzivněji a proto je spotřebovávají ve zvýšené míře. Pokud rostliny důsledkem nehnojení nemají dostatek živin nebo jsou hnojeny nesprávně, může nastat celá řada problémů. Ku příkladu, listy žloutnou, objevují se tmavé skvrny, větší listy v horní části mění barvu na světle zelenou, později žloutnou až hnědnou a rozpadají se. Celková barva rostlin je nevýrazná, růst se viditelně brzdí, rostliny jsou kratší, mají tenčí stonky a ke slovu se přihlásí řasy. Na internetových stránkách u každé karty hnojiva je tabulka, která ukazuje, jaké množství do akvária aplikovat. Dávkování se liší podle obsahu akvária a hustoty rostlin. Pro přesnější dávkování na základě výsledku měření vody je k dispozici kalkulátor. V následujících záběrech se podíváme, jak vypadají akvária našich zákazníků akvaristů, kteří používají hnojiva Profiplants. Ze jejich práce máme velkou radost.
Firma Profiplants se zakládá na kvalitě výrobků, rychlosti doručování objednávek a profesionálnímu přístupu. Je pro nás největší potěšení, když jsou zákazníci spokojeni. Hnojení rostlin ale není nakonec až taková věda. Stačí skutečně dodržovat základní pravidla a určitě se každý dříve či později dopracuje k nádherným a zdravě fungujícím akváriím.